prožíváte velmi významný okamžik, který se zapíše do vašich myslí a srdcí. Od této chvíle se budete spolu radovat, smát se, starat se i veselit. Milá Renatko, milý Patriku, konečně přišel váš velký den, kdy se vám splnil jeden z vašich velkých snů a tužeb. Řekli jste si své ano? Jsem se v tom ztratil. Pro mě jako otce je tento den velmi těžký, protože odevzdávám svoji dceru do rukou jiného muže. A ještě musím pronést radostnou a alespoň trochu rozumnou řeč. Na jednoho chlapa je to poměrně hodně, že jo? Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, je pro mne velkým potěšením přivítat vás zde v krásném prostředí hotelu Happy Star a přijmout z vašich úst manželský slib. Symbolem vašeho slibu jsou prsteny, které si navzájem dáváte. Tak jako jsou tyto prsteny spjaty v kruh, který nemá konce, nechť jsou spojeny i vaše životy. Noste je rádi po všechny dny svého života, aby vám byly stálou připomínkou lásky a manželské věrnosti. Táží se vás, pane ženichu, Patriku Kováři, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou nevěstou Renatou Weberovou? Ano. Táží se vás, slečno nevěsto Renato Weberová, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem ženichem Patrikem Kovářem? Ano. Reny Paťo, přejem vám asi to nejlepší, prostě, ať prostě se nemění nic, co jako dneska začalo, tak ať to prostě dál pokračuje, ať se máte furt tak rádi a ať vám to strašně klape. Tři, dva, jedna, včil!